Já děkuji moc, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem moc rád, že jste si dneska našli čas, abychom se tady sešli nad tématem, které se samozřejmě hodí do tohoto roku, protože samozřejmě nejen historici fungují na principu výročí, která sebou dokáží strhnout pozornost i nějaké širší veřejnosti, tak samozřejmě i Pařížská mírová konference má tu výhodu, že má tento rok 100 let od zahájení jejího konání, ale má tu výhodu, že by mohla mít i příští rok v lednu ještě 100 let od ukončení těch oficiálních jednání a samozřejmě některé ty otázky ještě dále pokračovaly, ale k tomu se samozřejmě také ještě dostaneme. Jak už tady bylo naznačeno, já jsem jako téma si zvolil nejenom tu Pařížskou mírovou konferenci jako takovou, ale zejména podívat se na ní z toho pohledu, co vlastně s ní bylo spojováno a co se z toho, co s ní bylo spojováno, nakonec realizovalo, nebo spíš nerealizovalo tak, jak si ti aktéři představovali, nebo co také bylo dojednáno. Samozřejmě, že Pařížská mírová konference je téma, které v sobě totiž zahrnuje několik možných dílčích témat, na kterými bychom se mohli vždycky setkávat, možná jednou za 14 dní po celý rok, abychom je náležitě probrali, protože něco tam ty delegáti celý rok vlastně museli dělat a my teď máme necelou hodinu, abychom řekli aspoň některé základní věci a ještě z té perspektivy, kterou jsem naznačil. Takže já se skutečně soustředím jenom na některé takové základní aspekty a pak bych se samozřejmě nejvíce podíval na společnost národů a také na to, co Pařížská mírová konference přinesla ve vztahu k Československu, protože to je samozřejmě takové logická možnost a myslím si, že si to zaslouží. Tady máme tu úvodní fotografii, která byla také vlastně už na i té facebookové stránce, která vás lákala dnes přijít. A já myslím, že to je určitě fotografie, která je vypovídající, protože samozřejmě Pařížská mírová konference byla zejména jednáním představitelů velmocí o tom, jak si představují konec první světové války a jak si představují poválečné uspořádání. Ta otázka souvisí s těmi důvody pro Pařížskou mírovou konferenci. Mírové konference nejsou ničím novým, není to první mírová konference, není ani poslední, ale je nejzajímavější tím, že je to vlastně největší z mírových konferencí, které ještě nějakým způsobem zasahují do dnešních dnů. To, co na ní bylo totiž dojednáno, samozřejmě do určité míry stále může ovlivňovat naše evropské osudy. Minimálně pro střední Evropu je důležité, že žijeme v hranicích, které byly projednány a potvrzeny Pařížskou mírovou konferencí aspoň do určité míry, čili má to samozřejmě velký přesah až do současnosti. Mírová konference, protože zakončuje první světovou válku a je to ale zároveň i taková tradiční otázka toho tehdejšího mezinárodního práva. Bylo to totiž zvykem, že velmoci, které válku vyhrály, se sešly a projednaly ty důsledky pro poražené státy. V tomhletom ohledu ta Pařížská mírová konference samozřejmě je tradiční v tomto ohledu, ale co je nové, je právě to, že minimálně stejně prostoru, jako to, co se tradičně na mírových konferencích projednávalo, se doplnilo právě o ty úvahy směrem do budoucna. Totiž samozřejmě první světová válka přinesla tak velké lidské utrpení, které vedlo řadu
těch přímých aktérů, ale také právě těch politiků k reflexi, že by se měli pokusit navrhnout takové uspořádání, které by další válce zabránilo. To samozřejmě zase není úplně nic nového, není to myšlenka, která by vznikla až jako důsledek první světové války, ale zejména právě ten rozsah toho válečného konfliktu a také rozsah právě toho lidského utrpení, těch materiálních ztrát a ztrát na životech vedl k tomu, že byla vůle dohodnout nějaké uspořádání, které by mělo také zabránit příštím válkám. Samozřejmě tady bychom viděli první tu naději spojenou s pařížskou mírovou konferencí a my máme určitou výhodu nebo nevýhodu, že my víme, jak to dopadlo. Takže my víme, že to nebyl poslední velký evropský nebo světový válečný konflikt, ale otázka je, jestli tomu bylo možno zabránit nějakým jiným uspořádáním dohodnutým v Paříži, ale to je právě otázka třeba na diskuzi. To tehdejší mezinárodní právo, a tady je právě takový jeho poslední velký symbol, ta pařížská mírová konference, stálo na představě, že mezinárodní právo není právem států, které jsou si rovny, ale že velmoci určují základní pravidla. A samozřejmě i v průběhu jednání té konference to bylo velmi dobře vidět, že dohoda velmocí byla pak částečně projednávána s těmi menšími státy a samozřejmě, že se projevovaly i rozpory právě mezi velmocemi, ale to je celkem logické, nebylo možná předpokládat, že po skončení první světové války některé i tradiční rozepře nebo otázky, které se formovaly dokonce někdy několik staletí, budou vyřešeny v průběhu jednání jednoho roku. To, že to byla konference vítězných velmocí, je samozřejmě také důležité z toho důvodu, že oni mezi sebou už uzavírali v průběhu války různé dílčí dohody, no před válkou a v průběhu války měli nějakou představu o svých válečných cílech a jednali o těch otázkách. A pak samozřejmě je to otázka velmi důležitá, to je, že z těch dohodových velmocí vypadla jedna. Bylo to samozřejmě carské Rusko, které bylo důležitou součástí té dohodové aliance, ale v důsledku obou dvou revolucí, v zásadě zejména tedy té bolševické, se s Ruskem nepočítalo jako právě s vítěznou velmocí konce první světové války a navíc se tedy o ruských záležitostech jednalo bez zástupců samotného sovětského Ruska, ale jak se ještě ukážeme, neznamenalo to, že by se o těch ruských záležitostech nejednalo. Na druhou stranu to ukazuje také to, že ta pařížská mírová konference jednala jen o některých otázkách a některé ponechala prozatím stranou a ta otázka právě zejména toho sovětského Ruska byla typickou otázkou, kde se čekalo, jak celá záležitost dopadne, protože takovou asi nejrozšířenější představou bylo, že se přeci sovětský režim nemůže udržet příliš dlouho, anebo pokud se udrží, rozhodně ne v takovém teritoriálním rozsahu, jak se potom Sovětský svaz samozřejmě v meziválečném období prezentoval. Takže to je taková důležitá ještě otázka. A potom samostatnou roli tady hrají Spojené státy americké, které vstoupí do války později, které ale formulují své představy zejména prostřednictvím amerického prezidenta Woodrow Wilsona a těch jeho známých 14 bodů je vlastně v zásadě takovým americkým vstupem do diskuze ještě předtím, než samozřejmě začne sama mírová konference. Tím hlavním tématem, jak už jsem naznačil, je mír s poraženými státy. Jsou to podmínky, které mají být nadiktovány delegacím, o kterých samozřejmě ale ty delegace jednají s těmi vítěznými mocnostmi, ale co je důležité, je to, že samozřejmě ten už tradiční naznačený koncept těch mírových konferencí byl skutečně ten, že se předpokládalo, že ta poražená velmoc vlastně ztrácí část těch svých práv té rovnoprávnosti s těmi ostatními u jednoho stolu a že v zásadě do určité míry musí strpět určitá omezení, která jsou jí ze strany těch vítězných velmocí nadiktována.
Samozřejmě tohle je jedna z otázek, která bývá hodně diskutována s ohledem na výsledky té pařížské mírové konference. A samozřejmě je tady velmi rozšířená představa, že zejména právě zacházení s Německem ve skutečnosti založilo určitý významný problém celého meziválečného období. No nicméně, když se na to podíváme z hlediska těch vítězných velmocí, ono je velmi těžké jim vlastně v zásadě tenhle ten pohled vnutit v tom roce 1919, zejména i proto, že oni jsou v zásadě tlačeny i svým veřejným míněním jako vítězná velmoc, zejména je to dobře vidět u Francie a je těžké předpokládat, že taková Francie vstoupí do těch jednání s tím, aby měla velké pochopení pro budoucí německý vývoj. Jak ještě ale uvidíme, někteří státníci toho schopni byli, zejména na britské straně, jakkoliv zejména právě na té britské straně to možná bylo motivováno i tím, že přílišné posílení Francie také není úplně v britském zájmu. Čili ta hra velmocí a jejich zájmy jsou někdy složitější, než se může možná na první pohled zdát. A já bych jenom tady chtěl varovat před tím, abychom se dívali na takovou problematiku, jako je zejména třeba právě ta pařížská mírová konference, jenom z hlediska zájmu nějakých dílčích. Jo, bylo jasné, že takový společný pohled tady může být dosažen třeba jen o několika otázkách, ale zejména, že si tady velmoci budou prosazovat své vlastní zájmy, na tom nebylo z jejich pohledu nic divného, ale to nadiktování těch podmínek bylo samozřejmě velmi, velmi důležitou součástí dejme tomu mezinárodní hry, chcete-li. Mělo být samozřejmě dosaženo i té dohody s Rakousko-Uherskem, ale víme, že Rakousko-Uhersko vlastně konec války se ani nedočkalo a že v zásadě proto ta jednání byla vedena odlišně s rakouskou delegací a také odlišně s Maďarskem. A samozřejmě je dobré nezapomínat na to, že to není jenom otázka Německa nebo Rakousko-Uherska, která nás zajímá, ale že je tady Turecko. Myslím si, že dnes vidíme, že Turecko je opravdu hráč, který dokáže ovlivnit evropské dějiny. A tím spíše je to samozřejmě otázka první světové války a doby po skončení první světové války. Ale tím státem, s kterým měla být uzavřena mírová smlouva, bylo i Bulharsko, tedy chcete-li tedy poražené státy. Konference byla zahájena 18. ledna roku 1919, ale už předtím proběhla celá řada důležitých jednání. Tady je dobré vidět to, že ta jednání měla v zásadě několik rovin. Jo? Některé důležité otázky byly předjednány, a to jak mezi představiteli těch velmocí, tak také s těmi jednotlivými delegacemi. A ne všechno se odehrává veřejně, ne všechno se odehrává jenom v těch konferenčních sálech. To já myslím, že samozřejmě je také věc, kterou je dobré zmínit, pokud se zabýváme nějakými diplomatickými dějinami ještě ke konci první světové války. Nicméně zajímavé je, že právě ta konference jednala i v takových zajímavých formátech, které jednak tedy i v té formální rovině dali vyniknout tomu, co jsem naznačil, že je to zejména právě dohoda velmocí na těch zásadních otázkách a pak jednání s těmi jednotlivými delegacemi. Ten formát byl celkem zřejmý z toho orgánu, který je nejčastěji zmiňován v souvislosti s pařížskou mírovou konferencí, a to je Nejvyšší rada, ale nebo také někdy zmiňovaná Rada deseti, to znamená reprezentanti těch čtyř velmocí, které už jsem zmiňoval, tedy ještě jednou Velké Británie, Francie, Itálie a Spojených států amerických, ale k nim bylo přiřazeno také Japonsko, což nám může vlastně naznačovat, že se na konferenci zdaleka nejednalo jenom o evropských záležitostech a z různých důvodů, například kvůli německým koloniím a nebo také samozřejmě německým zájmům v Číně, ta účast Japonska tady byla velmi důležitá, ale účast Japonska je tady také kvůli Rusku. A účast Japonska samozřejmě nebyla jen formální, ale důležitou součástí právě těch jednání. Ten formát deseti znamená pět šéfů vlád
a 5 ministrů zahraničních věcí, ale z těch dokumentů, které vyprodukovala Pařížská mírová konference, vidíme, že někdy jednala i ve formátu 4 reprezentantů, to znamená, se sešli třeba jen 4 ministři zahraničních věcí, nebo 5 ministrů zahraničních věcí, pokud přizvali i japonského zástupce, a nebo někdy jednali dokonce jen ve 3, pokud některá z těch velmocí, třeba Spojené státy, řekly, že jí ta otázka nezajímá, nebo Itálie neprojednávala některé otázky. Jo? Čili ten formát byl velmi zajímavý. Co se týká těch menších států, je i otázka, kolik vlastně těch států se zúčastnilo Pařížské mírové konference. Můžeme najít seznamy delegací, kde máme minimálně 27 delegací, ale máme i větší počet, takže v jednom okamžiku vlastně zasedalo v Paříži 31 států, které měly aspoň nějaký zájem na části jednání. Československo asi nejvíce zajímala taková zvláštní komise, kterou ta nejvyšší rada vytvořila, a to byla takzvaná komise pro nové státy, která, jak si ještě ukážeme, projednávala jen některé otázky, ale zejména projednávala i také otázky, které byly spojeny například s menšinovou problematikou, čili pro Československo, ale nejvíc Polsko, úplně klíčové. Jo? Takže ta konference jedná v různých formátech a v zásadě ty nejdůležitější otázky jsou pak předloženy těm delegátům vlastně až v okamžiku nějakého slavnostního podpisu, což nejvíce vynikne ve způsobu, jak byla sjednávána smlouva s Německem, mírová smlouva s Německem, chcete-li versajská smlouva. To jsme tady už naznačili. Ten počet těch států, chtěl bych jenom opravdu varovat před tím vidět tu Pařížskou mírovou konferenci jako čistě evropskou záležitost. Už jenom tedy účast Spojených států a Japonska dává vidět, že jejich zájmy nejsou samozřejmě jen v Evropě, tím, jaké státy to jsou. Zároveň spojenci těchto států jsou také ty státy, které se účastní konference, což otvírá dveře například latinskoamerickým státům. Jsou to také samozřejmě otázky Asie, Afriky, které se projednávají, a účast Británie, která tady byla zmíněna, sama o sobě zase velmi rozšiřuje okruh geografických názorů a zájmů, které byly na konferenci prezentovány, protože britská Dominia, která tady vlastně poprvé vystupují do určité míry samostatně, nebo lépe řečeno, často jsou využívány britskou diplomací k tomu, aby formulovali některé otázky, které nechce říct sama Británie, což ještě Británie zopakuje několikrát v průběhu 20. století, ale tady vidíme například roli Jižní Afriky a generála Smutse, který pak hraje velkou roli při diskuzi o společnosti národů. Nebo Kanada. Kanada je takový výborný příklad, která se samozřejmě začíná zabývat i nejenom otázkami jako amerického vývoje, ale vstupuje i do těch evropských otázek. A paradoxně pro nás třeba názory kanadské delegace na úpravu menšinových otázek mohou být poměrně zajímavé, protože to byla Kanada, jak si pak ještě ukážeme, mezi válečném období, která skutečně takovou roli sehrála, ale tady vidíme, že je to věc, kdy Británie nechce sama vystoupit s tím návrhem, tak ho podá kanadská delegace. Ale je to samozřejmě trochu ještě širší problém, ale chtěl jsem říct, nejde jenom o evropskou záležitost. Teď možná bychom se mohli podívat na nějaké konkrétní výsledky a právě už se dostat i také té druhé ještě otázce, podívat se, co teda z těch věcí projednávaných na té konferenci pak samozřejmě ovlivňuje ten další vývoj a co tady se splní a nesplní z těch předpokladů, které jsou s mírovou konferencí spojovány. Samozřejmě úplně takovým klíčovým dokumentem a okamžikem, asi vrcholem té první určitě části konference, je sjednání mírové smlouvy s Německem. To byl určitě velmi důležitý bod. My víme, že ta dohoda je poměrně složitě dojednávána, je tam celá řada kompromisů. Versajská smlouva, jak se jí říká podle místa podpisu, ale
Uvidíme, že ta místa podpisu se ještě kolem Paříže pohybovala a podle toho jsou ty smlouvy nazvány, takže takový výlet do Versailles nás samozřejmě povede do toho zrcadlového sálu, kde si můžeme představit, jak to asi vypadalo při podpisu této smlouvy, ale můžeme se vydat k malému a velkému Trianonu a vžít se do role maďarské delegace o rok později a podobně. Takže Versailleská smlouva. To, co jsem už naznačil, že ta mírová konference je samozřejmě hodně spojená s ukončením války, to je věc, na kterou bych upozornil. Máme takovou tendenci říct, že válka skončí v roce 18, ale válka pro ty velmoci skončí podpisem té smlouvy a také ratifikací té smlouvy. Jo, ty důsledky té války z hlediska právního se vlastně posunují někdy dokonce o několik let po skončení skutečně toho otevřeného nepřátelství. Takže to si myslím, že je dobře vidět, když analyzujeme teda tu Versailleskou smlouvu. Tady jsem vybral takový citát netka z té preambule a vidíme, že je to vázáno právě i na tu otázku vlastně obnovení těch normálních vztahů mezi těmi státy. Jo? Do toho podpisu ratifikace té smlouvy je to vlastně jednání podmíněné, chcete-li. Jo? Není jasné, jaký bude samozřejmě ještě ten výsledek těch jednání. Ta smlouva je zajímavá z několika pohledů. Jednak do ní byla vtělena ustanovení o společnosti národů. A to nejenom proto, že se vlastně ta konference už předtím dohodla na tom, že společnost národů vytvoří, ale jak se ještě ukážeme, ty dohody, které byly dosaženy v Paříži, tvoří vzájemně provázaný celek. A v té Versailleské smlouvě jsou některé úkoly pro společnost národů a kdyby nebyla upravena, bylo by obtížné formulovat některé části právě i té Versailleské mírové smlouvy. Čili je tady jasné spojení mezi společností národů a tou mírovou smlouvou, nejenom, že je to v ní upraveno, je to provázaný celek. Pak Versailleská smlouva je hrozně důležitá tím, že stanoví hranice sousedů Německa. Jo? A dokonce se vyjádří i k těm ruským hranicím, jak se ještě ukážeme. Jo? Velmi zajímavá souvislost právě té Versailleské mírové smlouvy. Jinak má celou řadu dalších klauzulí, asi nejzajímavější jsou ty politické klauzule spojené právě s těmi hraničními, ale chtěl jsem upozornit na to, že systém mírových smluv se zabývaly otázkami celé řady dalších otázek, například dopravy a mezinárodní úpravy užívání mezinárodních řek. Jo, to je věc, která zase je založena právě na té dohodě, která byla dosažena v Paříži a je nesmírně důležitá nejenom pro to meziválečné období. Jo, jakkoliv to samozřejmě vzniklo z toho, že se ty otázky projednávaly, protože mají omezit Německo, třeba v užívání Labe nebo přístavů, tak se samozřejmě ta jednání pak vedla i o té otázce dál. Jo, takže i takovéhle otázky byly řešeny v souvislosti s tou Versailleskou smlouvou. Jsou to otázky samozřejmě potom finanční, ale nejenom ty reparace, a jsou to otázky hospodářské, které ta smlouva v sobě má, a vojenská omezení. Jo? Je to mírová smlouva i z tohohle toho pohledu. Samozřejmě Německo tím, že uzavře Versailleskou smlouvu, zároveň řeší některé otázky, které někdy mají své počátky sporů v 19. století. Jo? Uvidíme, že s Francií si řeší francouzsko-německý spor po roce 1871. A v případě Belgie nebo Lucemburska je to velmi dobře vidět. Nicméně v té smlouvě už je poměrně dobře vidět, že ten přístup k řešení té západní hranice Německa je přece jenom poněkud odlišný, když se podíváme právě na otázky, které se týkají východní hranice Německa a zejména některých nedořešených otázek. Ale k tomu se ještě dostaneme. Myslím, že taková hodně známá, ale přece jenom myslím, že tady máme připomenout, otázka je otázka také vzájemných francouzsko-německých vztahů a je to zejména právě otázka demilitarizace levého břehu Rýna
A také otázka právě jednak hospodářského využití a jednak určité omezení německé suverenity v Sársku, což je docela takový zajímavý problém, kde se nám ale tady právě objevuje ta společnost národů, která je pověřena tím, že bude dohlížet právě na plněním části těch německých závazků. A to už jsem naznačil. Sársko, navrácení Alsace-Lotrinska Francii také bylo chápáno jako vlastně úkol pro společnost národů. Stejně tak plebiscit o sporné německo-dánské hranice Schleswig je jako výborný příklad právě zase otázky, která je spojena právě i s rolí společnosti národů. Jak už jsem naznačil, byly tady ale i otázky, které právě i v té smlouvě s Německem šly mimo vlastní Evropu. Je to zejména řešení německých kolonií, popřípadě nároků vůči některým africkým státům, z čehož poté vznikne celá taková velká skupina otázek, kterou řeší Pařížská mírová konference, a to je otázka vlastně správy území, které byly předtím buď koloniemi nebo závislými územími, a je to zase patronát společnosti národů nad protektoráty. Věc, která je velmi citlivá, vidíme některé důsledky rozhodnutí v Paříži vlastně až do současnosti, popřípadě jednání, která následovala. Už jsem tady naznačil i právě to, že německé zájmy v Číně ovlivnily to, že to byla právě otázka, na kterou má zájem Japonsko, část těch německých koncesí přebírá Japonsko, nevrací se Číně, tím se velmi zase komplikuje také čínsko-japonský poměr hned od vlastně konce první světové války a podobně. Takže to je jenom taková připomínka, že Versajská smlouva neřeší jenom vlastní problém Německa a sousedů, ale otvírá celou řadu vlastně otázek uspořádání tehdejšího světa. Ty evropské klauzule na východ, otázka jako tady ještě možná ve střední Evropě a na východ, jsou zajímavé tím, že se samozřejmě dotýkají se Československa, tak je to věc, proč vlastně jako nejčastěji Versajská mírová smlouva zmiňována. Jo? Je to potvrzení historické hranice a něco málo jsme získali. Beneš pak v Národním shromáždění říká, že naše delegace byla ve svých nárocích a uspokojení těch získaných území jedna z nejúspěšnějších, ale je to Hlučínsko, jo? Jako moc teda zase toho vůči Německu jako nebylo, ty představy byly jako dalekosáhlejší, ale v tom Národním shromáždění se to hezky prezentovalo, jakože jsme také něco získali, takže to právě je vůči Německu. Jo? Je to vůči Německu a je to potvrzeno to Versajskou mírovou smlouvou. A důležitá je pro Rakousko. Ta nezávislost Rakouska, deklarovaná Versajskou mírovou smlouvou, je pak otázka, která se několikrát otevře v meziválečném období, zejména když Německo se snaží najít nějaký svůj vztah, třeba prostřednictvím celní unie na počátku 30. let, a odkazem na Versajskou mírovou smlouvu je vlastně odkázáno k tomu, že vlastně nemůže jít touto cestou, i když to byl teda poměrně odvážný výklad, ale ne nadarmo ho formulovali českoslovenští právníci vlastně na popud té francouzské diplomacie. Ale to je zase na trochu jinou debatu, ale velmi zajímavá otázka. No a ty otázky polsko-německé, které otvírá Versajská mírová smlouva, jsou také nesmírně zajímavé. Je to jednak princip plebiscitu, který je Versajskou mírovou smlouvou několikrát zmíněn, ale ve vztahu k Polsku je pro nás asi nejzajímavější, protože otázka, kam připadne Horní Slezsko, zajímala vlastně i tu československou delegaci, a ten princip plebiscitu moc československá delegace nepodporovala. Čili to, že byl diskutován ve vztahu k Versajské mírové smlouvě, bylo v zásadě proti zájmu československé diplomacie, a to proto,
že tenhle ten princip se snažili zejména představitelé toho německého obyvatelstva v Československu využít proti vlastně historickým hranicím a zejména s ohledem pak na připravovanou smlouvu s Rakouskem, chcete-li, Saint-Germainskou mírovou smlouvu. Čili Versajská smlouva má ten princip plebiscitu, který teda byl uplatněn alespoň na část toho sporného území, vlastně jako určitý testovací case tehdejší mezinárodní politiky. No, ale pak jsou tam takové opravdu zvláštnosti, jako je postavení města Gdaňsk, vlastně exteritorialita, postavení Klaipedy, vůbec postavení východního Pruska. Jo, to jsou věci, které jsou velmi důležité. Vojenská omezení, jo, věc, která byla pak samozřejmě hodně diskutována i v souvislosti pak s nástupem Hitlera k moci, kritika vůči Versajské smlouvě jde z několika důvodů, ale ta vojenská omezení, která vlastně jako mají omezit to, že Německo i vojenskou velmocí byla velmi citelná, můžeme se tady podívat na zase pár vybraných takových příkladů, jo, nebude opakovat, ale ve vztahu k počtu armády, počtu důstojníků, počty válečného námořnictva, to bylo hodně citelné pro Německo. A zase dohled pak společnosti národů a vůbec ta společnost národů a otázka odzbrojovacích konferencí a podobně ve vztahu právě k tomu německému problému je velmi zajímavou problematikou. Ale už jsem tady zmínil i ty hospodářské klauzule. Zase Versajská smlouva je hodně kritizována proto, že vlastně stanovila poměrně přísná pravidla pro platbu reparací. Jo? 33 miliard dolarů, 32-33, já myslím, že jak se to přepočte, ale poměrně vysoká částka. Totiž ty miliardy zlatých marek, jako tam je důležité to slovo zlatých, protože jinak by Německo 132 miliard marek úplně v pohodě v roce 21 splatilo možná splatu nějakého jednoho úředníka. No. Ale to už je na trochu jinou debatu. Jo. Ale přepočteno na ty dolary je to poměrně velký závazek, ale tady na tom si můžeme ukázat, jak daleko vlastně jako zasahují tyhle ty otázky. Ta otázka reparací byla několikrát projednána v meziválečném období, častokrát zejména ohledně snížení nějakých těch závazků, popřípadě prodloužení jejich splatnosti. Byla znovu projednána po druhé světové válce a tuším teprve před 5 lety byly ty reparace z první světové války splaceny. Jo, čili z první. Jo? Nebavíme se o reparacích z druhé, mohli bychom mít další konferenci o německých eventuálních závazcích, které by, ale to by bylo nejlepší konat v Polsku, asi zřejmě teď v poslední době. Jo? Takže samozřejmě to je věc, která je kapitolou sama pro sebe, ale zase, ty finanční nároky, které byly asi oprávněné z hlediska součtu těch škod, to nebyly nějak nadsazené částky, ale zase byly velmi dobře zneužitelné, zejména proto, že byly vypočítávány v době, kdy tedy po té první světové válce ty ekonomiky těch poražených států se potýkaly s velkými problémy. Jo? A ještě násobíte ty sociální a ekonomické problémy, takže v tomhletom ohledu právě ta otázka, jestli zrovna ty poražené státy zavázat k tak obrovským závazkům, je to, co očekáváte od systému, který má fungovat a přinést nějakou stabilitu. Jo? Tady máme právě ten příklad toho britského pohledu. Ale byly tady ještě další otázky. Potrestání válečných viníků, to se málo kdy zdůrazňuje, ale to byla obrovská otázka, vlastně vyvození nějaké odpovědnosti za ty válečné zločiny. Jo? To mezinárodní právo před první světovou válkou formulovalo nějaká pravidla, nějaké takové téměř rytířské války, vypovídání, to možná bylo splněno na začátku, jo? To vypovídání si války. Jo? Není to jako z té pohádky, že tatínek vám vypoví válku, ale přece jenom nějaká pravidla to měla, ale potom ta válka, ta pravidla přestala respektovat. A zejména právě v průběhu té pařížské mírové konference se tato problematika hodně diskutovala a zejména právě odpovědnost německých důstojníků, ale včetně i těch velících,
byla deklarována. A Německo bylo dokonce požádáno o vydání některých i vysoce postavených osob. Ale Německo odmítlo. Jo, ta jednání samozřejmě pak pokračovala, ale byla vlastně hodně zajímavá v té úplně závěrečné fázi, kdy se Francie ještě snažila právě prosadit právě i nějaké obecnější pravidlo a snažila se dosáhnout ty úspěchu v této otázce. Ono šlo totiž hodně o události, které byly spojeny právě s válkou na francouzském území a zejména to byly činy proti civilnímu obyvatelstvu. Jo? Které byly definovány jako vlastně takový předpoklad pro další vývoj toho mezinárodního práva v této otázce. Ale to víme, že bude až druhá světová válka, která přinese systém, který bude obecnější a který bude aplikován vůči těm viníkům. Jo? Ale je to otázka, která se tady diskutuje. Zajímavé je, že třeba Británie byla velmi rezervovaná, protože si uvědomovali, že někteří ti představitelé se uvědomují, že když by prohráli tu válku, tak budou na té druhé straně. Jo? A otázka také je, jestli všechny ty velmoci skutečně respektují ta pravidla té války. Jo? Užívání třeba těch bojových plynů, jo? To je možná... Jsou tady ještě některé jako věci, které by stály možná za nějakou větší ještě reflexi. A teď ta poslední věc, kterou jsem chtěl vlastně takhle jako před tou diskuzí ještě naznačit z hlediska těch plánů do budoucna. Jo? Co měla ta mírová konference přinést? Kromě tedy potvrzení vzniku států, jejich hranic, nějakých podmínek, těch poražených států, jo? A chtěl jsem jenom zmínit, že je tady ještě mírová smlouva s Rakouskem na obdobném půdorysu, ale vůči Rakousku. A samozřejmě do skončení mírové konference není dojednána závěrečná podoba jak smlouvy s Bulharskem, tak také není dojednána mírová smlouva s Maďarskem, která se pak vlastně protáhne do poloviny roku 1920. A trianonská smlouva, určitě Maďaři budou pořádat konference, ne aby evidentně připomněli, no takhle připomněli, ale asi trochu jiným způsobem, než by se konala třeba konference v Praze nebo v Bratislavě. Ale to je na zase ještě trošku jinou diskuzi, ještě to je ta reflexe těch států. No? Samozřejmě ten, kdo má ty závazky, dívá se na ten systém jinak, než stát, který z nich benefituje, co jsou zejména právě ty nově vzniklé státy. Ale ta společnost národů je ta projekce směrem do budoucna. Jo? To, ten orgán, který má být založen, aby předešel válečným konfliktům, který má řešit mezinárodní spory jednáním, který se má zabývat takovými otázkami, jako je odzbrojení, ekonomická spolupráce, který má řešit právě ochranu menšin v těch státech, když ty státy totiž vznikají v tom roce 18-19, tak se ukáže, že otázka vzniku čistého národního státu, jo, je ve střední Evropě iluze. A nejenom ve střední Evropě, ve střední, východní, v jižní Evropě, jo, čistý národní stát. Nechtěl bych tady jako moc zasahovat do současnosti, ale když slyšíte některé politiky mluvit o tom, že jako tak vrátíme se k národnímu státu. K jakému národnímu státu se vrátíme? Jo? K národnímu státu, který se v průběhu meziválečného období potýká s tak obrovskými národnostními problémy. Nejsem si jistý, že se chci vrátit do stejného státu. Jo? A to je právě jako otázka, kterou je dobré si uvědomit, že tady samozřejmě část těch řešení, které přináší ta pařížská mírová konference, zároveň vytváří problémy, které se snaží nějakým způsobem řešit a snaží se proto vytvořit tu společnost národů, ale třeba právě ta menšinová otázka už sama o sobě, jo? Jestli v ní není jako taky obsažen trochu už jako problém toho řešení, protože ona najednou ty mnohonárodnostní monarchie a vůči těm nově vzniklým státům vlastně redukuje na to, že se na ně snaží částečně aplikovat ten západoevropský vlastně systém národních států s politickým národem, ale zároveň vidí, že jsou tam obrovské vlastně masy obyvatelstva, které se tím politickým národem prostě nestanou. A je to otázka, kterou do toho třeba vnese i ta americká delegace, ale zejména kvůli židovskému obyvatelstvu. No? Zajímavé, Američani to vidí jinak, Američani prosazují ty mezinárodní závazky a i tu celou koncepci kvůli židovskému obyvatelstvu nejvíc v Polsku a Rumunsku.
Jo? A přijdou s tou myšlenkou i té koncepce menšin. Když tomu ale přidáte koncept národní menšiny, jazykové menšiny, to je trošku zase jiná otázka, ale oni to vlastně strčili do jednoho pytle. A zase je ta menšinová problematika je jednou z klíčových jako otázek nejenom na té mírové konferenci, ale celého toho meziválečného období. A když se na to podíváme z tohoto pohledu, ty státy, které měly přijmout ty závazky, byly většinou velmi kategoricky proti. Jo? Polská delegace několikrát odcházela, jo? Z Paříže. Tohle přijmout nemůžeme. Ale celkem bylo zřejmé, že ty velmoci prostě mají silnější karty. Jo? Je otázka, jaké chcete vlastně hranice? Jako chcete tu podporu v hraničních otázkách, navíc ve sporu evidentně se sovětským Ruskem, tak bylo celkem zřejmé, že za to polská generace nakonec delegace přijme ty menšinové závazky, ale nijak s nadšením. Dokonce všude, díval jsem se na debaty ve všech těch státech, všude, aby to prošlo, třeba v národních parlamentech, říkají, oni nám to vnutili. Jo? Oni nám to vnutili. Vnucené závazky. To ale zase na druhou stranu tu debatu do budoucna jako nestaví na nejlepší začátek. No a zejména proto, že ti, o jejichž práva šlo, to berou jako úplné minimum, které je úplně samozřejmé a nemá být řešeno formou menšinových závazků. No, to je celkem jako další problém. Ale říkám, nechtěl bych to jako redukovat jenom právě na tuhle tu otázku. Ta společnost národů měla celou řadu dalších úloh, ale zejména ta snaha vytvořit mezinárodní organizaci, která bude předcházet válečnému konfliktu, řešit konflikty mezi státy jednáním, i když samozřejmě v radě budou mít rozhodující postavení velmoci, tak byla určitě zajímavá. Nicméně na ní si můžeme ukázat jeden z velmi problematických prvků hned na začátku. A to je role těch Spojených států, protože společnost národů byla do určité míry, ne jenom, ale do určité míry takovým dítětem americké diplomacie, nebo na ní měla americká diplomacie velký zájem, protlačila ji tedy tak, aby byla už právě zařazena do té versajské smlouvy, ale i tu versajskou smlouvu, a to je dobré říct, ale zejména ten pakt společnosti národů, americký senát neratifikuje. Neratifikuje. Jo? A tady nejde jenom o to, že Spojené státy nebudou pak členy té společnosti národů, ale to, co je dojednáno v Paříži, ta obrovská práce celé té delegace, jo, je potom díky vnitřní politice postavena na poměrně vratké základy. Mimo jiné Spojené státy pak musí dojednat zvláštní dohodu s Německem ohledně právě těch závazků vůči Spojeným státům americkým, ale to taky právo pak nakonec jako umí, jo? Ale není to poprvé ani naposledy. Jo? Situace se zopakuje po druhé světové válce, ale tohle je, já myslím, že je docela důležitý aspekt, což nedává dobrý signál té společnosti národů hned na začátku, když vlastně mocnost, která by měla mít zájem vlastně ty myšlenky společnosti národů dál podporovat, se vlastně stáhne do své izolace. A další problém samozřejmě společnost národů není univerzální organizací v tom smyslu, že není vlastně zpočátku otevřena těm poraženým státům. A pak samozřejmě je zejména dobře vidět, že nemá odpovídající mechanismy, jak se vyrovnat s autoritativními režimy meziválečného období. Ale samozřejmě to nemohli asi v tom roce 19 vědět. Ta myšlenka sama o sobě je samozřejmě zajímavá, určitě stála i v pozadí pak jednání o Organizaci spojených národů, jako začít ještě jednou a lépe. A aspoň ten Palác národů v Ženevě si myslím, že stojí za to. Myslím, že máme takovou tendenci spíš podceňovat ty výsledky, které společnost národů přinesla, ale myslím si, že jenom protože víme, že to dopadne špatně, tak bychom se na ní neměli z tohohle toho pohledu úplně dívat, ale jak říkáme, to možná na ještě trochu jinou debatu. A možná tady k té společnosti národů. A ještě bych řekl jednu věc, a to je, že
Ona vlastně stála ještě u zrodu několika dalších mezinárodních organizací. Už té Versajské smlouvě je část, která se dotýká právě mezinárodních jednání, které se dotýkají spolupráce nejenom v mezinárodním obchodě nebo v hospodářských otázkách, ale také řešení pracovně právních otázek, které jsou pracovně právní sociální. Jo, ta otázka sociálního smíru je velmi zajímavá a je to vznik Mezinárodní organizace práce, která má také tedy těch 100 let jako právě společnost národů, jako Pařížská mírová konference, která dodnes existuje, ta to přežila. Samozřejmě zase záleží na to, jak se podíváme na tu její činnost, ale myslím si, že je několik takových dalších jako příkladů toho, že to, co bylo v té Paříži dojednáváno, nakonec skutečně něco trvalejšího přineslo. Zmínil jsem tady samozřejmě i také ty otázky hranic, zmínil jsem tady samozřejmě i nějakou tu myšlenku mezinárodním jednáním předcházet konfliktům. Ta společnost národů mimo jiné v této oblasti totiž vykonala obrovský kus práce v tom, že iniciovala celou řadu bilaterálních arbitrážních dohod, jo? Čili řešit problémy jednáním, jakkoliv nedokonaným systémem té arbitráže, to je s ní také spojeno a konečně, protože to by mě asi to by mě vyčítali kolegové z fakulty, když jsem tady náhodou i děkan právnické fakulty, tak určitě pro právo má Pařížská mírová konference ještě jeden takový významný dopad a to je vznik vlastně prvního takového univerzálního mezinárodního soudu, který je se společností národů spojen, který vznikl v Hágu a který ty spory mezi státy právě pomáhal řešit jakkoliv. Zase to byl spíš první krok k nějakému budování pevnější organizace, zejména po skončení druhé světové války. Vzhledem k tomu, že jsme se domluvili na to, že by jsme měli nechat taky nějaký prostor pro diskuzi, tak jsem se snažil vejít do 50 minut, ale bylo to pro mě trochu obtížné, protože když mám nějaký prostor, tak ho většinou se snažím vyplnit, takže není to tak, že už bych nic dalšího říct nemohl, ale myslím si, že bude lepší, pokud bychom teď přešli právě k té druhé části a že bychom modelovali to odpoledne podle právě vašich dotazů. Já děkuju. Jo, děkuju moc. Já na to jsem vlastně trochu zapomněl, nebo leprčeno, trochu jsem to vytěsnil z toho časového hlediska, aby jsem dal nějaký ten obecnější pohled. Já myslím, že československá delegace byla velmi úspěšná. Chtěl bych ale říct, že ta delegace měla víc samozřejmě členů, ale samozřejmě Edvard Beneš prokázal, že je velmi schopným diplomatem a myslím si, že celá řada těch věcí je skutečně spojená i s Benešem osobně. Na druhou stranu v čele té delegace byl ministerský předseda Karel Kramář, který pochopil, že mírová konference je důležitá, odjel do Paříže, nechal v Praze vládu a stálo ho to premiérské křeslo. Jo? Mimo jiné, to se té národní demokracii nevyplatilo, jo? Že Kramář odjel do Paříže. Takže ztratil pozici ve své vlastní vládě a v té Paříži ho ten Beneš zastínil. A jsou proto různé, jako ještě, jsou tam některé další důvody, ale zejména je to otázka také toho, že Kramář se nejvíc zabýval tou ruskou otázkou, a vzhledem právě k tomu, že ona vlastně nebyla dořešena v průběhu toho jednání, tak vlastně se nedočkal toho správného okamžiku, proč tam vlastně jel. A ještě se zabýval samozřejmě také hospodářskými otázkami, že on přispěl také k části těch dojednaných otázek, k tomu úspěchu té československé delegace, to bych jenom chtěl zdůraznit, takže to není jenom Edvard Beneš, ale Edvard Beneš skutečně toho Kramáře zastínil a myslím si, že ta československá delegace byla dobře připravena. A myslím, že se ukazuje jedna věc a to je, že Československo nemělo příliš mnoho nějakých vysokých karet pro tu hru v
Paříži. Mohlo právě zejména jenom přesvědčovat, mělo roli samozřejmě také nejenom té diplomacie, ale propagandy, ale taky mělo ty legie a mělo armádu. A myslím si, že toho zejména právě Beneš, ale předtím Masaryk, už v těch prvních jednáních, že ještě před zahájením té konference, totiž Masaryk, když přijel z Ameriky, tak nejel hned do Prahy, jo? Ale nejdřív jednal v Británii a Francii a předjednal řadu těch otázek pro tu mírovou konferenci. A to je třeba také zdůraznit. Čili je to vlastně zásluha skutečně všech tří těchto československých politiků, kteří si uvědomili, že proto Československo je úplně klíčové přesvědčovat, jednat a tu československou pozici skutečně posilovat. A myslím si, že je tady pak důležitá role expertů. Já myslím, že zejména Beneš dobře pochopil, že na všechno musí mít nějaký argument. Do té Paříže ty delegační vlaky, které odjížděly z Prahy, tak nebyly jenom plné těch delegátů, ale v jednom z nich byl také třeba celý vagón, kde byly mapy. Kde byly připravené mapy, a kterými se argumentovalo, jo? Z hlediska československých argumentů. Jeli tam přední českoslovenští právníci, historici, geografové právě, jo? Čili ta role expertů je velmi, velmi důležitá. A myslím si, že Beneš skutečně na téměř každou otázku, která byla projednávána ve vztahu k Československu, přišel s memorandem, s podklady a zákulisním jednáním. Obrovská práce, obrovská práce. Samozřejmě, že to, co jste trošku jako zmínil, z hlediska toho té role Beneše na té pařížské mírové konferenci, ono se mu vytýká, já jsem to slyšel naposledy od Petra Pitharta, který mu vážně vytýká, že vlastně té konferenci lhal ohledně pozice těch československých Němců. Jo, upřímně řečeno, když se podíváme na to, co tvrdili ty delegace, tak to, co jsme tvrdili my, bylo tak v normě toho, co tam ty delegace předváděly. Jo? Žádná delegace přeci neřekne, my něco chceme, ale víte, ono to tak úplně asi nebude. Jo? Čili já bych si vůbec nedělal těžkou hlavu s tím, co tvrdíme v nějakém memorandu. Já vím, že to teď nezní úplně jako nejvíc zásadově, ale prostě ta mezinárodní politika na základě takovýchhle argumentů skutečně fungovala. A jeho role byla zabránit tomu plebiscitu, zabránit odtržení těch pohraničních území a vlastně teprve poté jednat o tom postavení právě německého, popřípadě maďarského obyvatelstva v rámci československého státu a kde ale přijmul ty mezinárodní závazky, vlastně téměř jediný bez toho, že by dělal ty obstrukce jako třeba Poláci. Jo? Čili já bych zase tady viděl, že ta Benešova pozice byla v zásadě nejvstřícnější. Jo? Ta československá pozice k těmhle otázkám byla nejvstřícnější ze všech těch delegací, těch nástupnických států, nebo těch, které nově vznikly a měly ty mezinárodní závazky. A hájil to v parlamentu. Jo? Když pak čtete o tom, že Beneš je ten největší český nacionalista, no to prostě není pravda v tom kontextu 1919-1920. Beneš je naopak napadán národními demokraty, jo, že zrazuje národní zájmy. Jo. Přečtěte si debaty o ústavě. Jo. Tam se mu vyčítá, co to přivez z Paříže za závazky. I když se teda vlastně jednalo o některé jako neúplně někdy jasné otázky, jako podobu jazyka, jako jo, československý jazyk, jako co to je, to oficiální státní jazyk, jo, některé ty debaty byly až úplně z dnešního pohledu jako o marginálii, které jsou ale symbolické, ale jenom si říct, že Beneš hájil právě jako tu pozici poměrně liberální ve vztahu k téhleté otázce, jo. Rozhodně to není ten největší český nacionalista. Takže já bych tohleto rád tady dal do tohletoho kontextu. Jo? Protože pak na druhou stranu vyzvednete, kdyby jsme vyzvedli toho Kramáře, tak Kramář to teda podle mě úplně nepochopil. O co tam vlastně jako v zákulisí šlo? Jo? Protože on by chtěl ty historické hranice a ještě žádný ty práva pro ty Němce na začátku. No ale to prostě, to bylo něco za něco. Jo? Já myslím, že tohle bych rád jako řekl. V tomhletom ohledu je ta Benešová pozice, protože taky Masaryková, jo? Opravdu jiná než pozice těch českých nacionalistických stran. A zejména kvůli tomu, že si byl vědom těch mezinárodních závazků. Protože bylo jasný, že pokud chceme ty hranice, tak je to něco za něco.
Jo? Protože chcete ty hranice s těmi 3 miliony Němců, tak to nemůže být bez těch mezinárodních závazků. Jo? Zatímco část těch politiků říkala, no to je přece jasný, jako to je starý český historický stát a teď my jsme ten vládnoucí národ. Jo? Tohle není, není pozice, kterou můžete na to mezinárodním poli předložit. Čili ta otázka té role Beneše v tomhletom ohledu je podle mě úplně překroucena tím, že se z něj stává jako takový terč jakoby českého nacionalisty už od začátku. Jo? A to si myslím, že teda rozhodně jako neodpovídá zejména právě té roli, kterou se hrál na té mírové konferenci. Je zřejmý, že byl někdy možná úspěšnější, než by bylo pro to Československo lepší, jo? Protože v zásadě třeba úspěchy pak ve vztahu k území mohly přinést určité problémy. Jo? Já myslím, že je třeba dobře vidět, že připojení Podkarpatské Rusy, což je určitě diplomatický úspěch, ale to teda Československu spíš přineslo problémy od samého začátku a ještě je to jako otázka, která teda ty výhody strategické hranice s Rumunskem. No. Ale jestli to stálo v uvozovkách za to, je jiná věc, ale jaké jiné řešení? Jo? Čili tady zase Československo sehrálo významnou roli, že vlastně vyšlo vstříc těm velmocem, které potřebovaly nějaké řešení. Pokud nechtěli jako samozřejmě nechat tohleto území třeba v Maďarsku a neměli jako samozřejmě moc jiných nějakých variant. Jo? Zase Beneš to chápal tak, že to není nějaká velká výhra, jo? Že je to do určité míry oběť, kterou právě těmi mezinárodními jednáními jako vlastně dokázal do té výhody přetavit. Takže jako myslím, že role Beneše a pařížská mírová konference, já myslím, že bez něj bychom ty hranice měli určitě jiné. Myslím si, že by Československo nedosáhlo některých svých cílů, pokud by to bylo ponecháno třeba právě jenom na tom Kramářovi, ale zase na druhou stranu viděl bych tady i roli těch dalších. Prosím, další otázky. Prosím. Narodil jsem ještě před druhou světovou válkou, kterou jsem teda zažil, a vlastně bych přes tu Versailleskou smlouvu chtěl trochu ty dvě války spojit. Protože jistě jste si všichni vědomi toho, že vlastně už brzy po druhé světové válce vlastně začala velká kritika Versailleské smlouvy a že se na ní svalovala vlastně příčina druhé světové války, zejména že teda z hlediska akcí Německa, z hlediska té obrovské hospodářské krize, která tam díky těm reparacím obrovským vznikla, kterou využil Hitler a tak dále. A taky díky těm územím, o kterých právě mluvil pan děkan, které jsme získali, Sudety a 3 miliony Němců, všechno to byla záminka k tomu. Že. A teď se může říkat, ale v to historii neplatí, kdyby byly ty smlouvy jinak koncipovaný, jestli by došlo k té druhé světové válce, protože to se nedá nic ověřit. Musí se to hodnotit z hlediska toho, co bylo možno dosáhnout v té době, té v roce 19 a 20. Jenom bych chtěl ještě poznamenat k té společnosti národu. Prakticky veškerá ta mírová úsilí a ty dohody, včetně společnosti národů, pomohli zajistit mír pouze na 20 let. A 20 let už v roce 1939 vypukla vlastně druhá světová válka a ta společnost národů byla vlastně brzy vlastně odstavena, jako neměla žádnou roli, protože ty konflikty se řešily zase na úrovni velmocí, nakonec to skončilo Mnichovskou dohodou, ne ve společnosti národů. Všechno se řešilo na úrovni velmocí a no, a teď k tomu se dostávám, k tomu závěru, že po druhé světové válce nám ty dohody a vytvoření nové organizace, lepší, to znamená OSN, vydrželi a zachránili Evropu nebo svět od globální světové války, ale situace se opakuje. OSN se brzy stala bezzubou, díky tomu, jak byla koncipovaná Rada bezpečnosti, právo veta, prakticky se tam nedalo v případě konfliktů nic řešit. Teď už 5 let po
konci války, v roce 50 začala korejská válka, co mohla OSN udělat? Nic. Brzy začala vietnamská válka a od té doby se nám rozrostly tolik válek po světě a v OSN nebyla schopna, kromě vyslání nějakých bezpečnostních sil, vlastně přijmout jakékoliv řešení díky těm konfliktním zájmu těch velmocí a díky právu veta. A sice máme, ten mír nám vytrval vlastně 75 let, ten globální, ne ten lokální. A dneska ty lokální konflikty opravdu hrozí znova přerůst nějaký globální konflikt. A tomu globálnímu konfliktu nezabránila nikdy OSN, ani v tom roce 61, když byla kubánská krize. Vlastně globálnímu konfliktu jsme se vyhnuli díky tomu, že jsou tu jaderné zbraně a každý ví, že kdyby teda došlo k takovému konfliktu a použití jaderných zbraní, co by to bylo za katastrofu. Já myslím, že to uvědomím si týhle hrozby, že to zatím zabránilo globálnímu konfliktu, ale vidíme, že se situace zhoršuje a nemůžeme si dělat naděje, že teda nová organizace, teda OSN, by tomu dokázala zabránit. Děkuji. Tak já myslím, že je celkem jako zřejmý, že je to jeden z těch problémů, které už jsem naznačil u té společnosti národů, ale zase jako na druhou stranu ta myšlenka, že je tady nějaký fórum, kde je možný o některých věcí jednat, jakkoliv to teda trvalo 20 let, tak si myslím, že byla důležitá, jakkoliv právě to, co jste naznačil, je i otázka toho, jestli je tady vůle těch hlavních aktérů využít tuto možnost nebo jít jinou cestou. Po té první světové válce jeden z těch prvních problémů bylo, že ta Itálie ze strany těch podporovatelů systému velmi brzo přijde mezi její kritiky ještě dříve než tedy Německo, takže jako vlastně torpéduje vlastní systém, na kterém se podílí a pak to spojení Mussolini s Hitlerem je samozřejmě to, které dominuje, tak s tím souhlasím, že to pak převezme tu roli, kterou má ta společnost národů. U toho OSN já netvrdím, že jako ta myšlenka té společnosti národů byla vylepšena tak, že to znovu funguje, ale chtěl jsem jenom říct, že v tom OSN máte pořád tu myšlenku toho mít nějaké fórum o těch věcech alespoň jednat. Já bych s tím souhlasil, co jste řekl, ale třeba u té korejské krize se ukázalo, že když se udělá chyba, tak se dá i OSN využít, ale samozřejmě je to dávný spor o to, jestli ta mezinárodní politika je dělaná jenom tou faktickou, jako ta faktická politika, anebo jestli má také nějaký ten rámec. Já si myslím, že OSN určitě má význam. To, že navazuje na tu společnost národů, si myslím, že je také důležité, ale to, že jako asi nesplnila, a už poměrně brzy se to ukázalo, nesplnila zase ty naděje, které do ní byly vkládány, to je jasné, ale možná i proto, že to je znovu podobně jako té společnosti národů. Jo? Všimněte si, že to je systém založený na výsledku války, a samozřejmě po 50 letech se to promění, že jo? A nemůžete, pokud nevyřešíte tenhle ten zásadní spor v té organizaci, nebo ten rozpor v té organizaci, tak jako se neposunete dál. Ale zase na druhou stranu si myslím, že je lepší mít to fórum a minimálně aspoň tedy řešit část těch problémů touhletou formou, než na to úplně rezignovat. Jo, to jsem jenom chtěl říct, ale já v tom taky nevidím jako nějakou velkou perspektivu, spíš si myslím, že ta situace se spíš zhoršuje, ale chtěl jsem jenom poukázat na to, že je to vznik nějaké myšlenky, jo? Že takový typ organizace může vést k nalézání těch řešení, ale nemusí. A ukáže se, jako nakolik ta mezinárodní situace jde jedním nebo druhým způsobem. Jo? A s tím samozřejmě jako nelze než souhlasit. Každý to vlastně vidí kolem sebe. No. Prosím, je tam až za váma. Tam, ano. Dobrý den, je to slyšet normálně, děkuji. Já bych se teda vrátil k pařížské mírové konferenci a chtěl jsem se zeptat na jednu věc, která je, dejme tomu, dneska už jako spíš kuriozita. Ale prezident Wilson přišel s jakýmsi námětem, že by ty bývalé německé kolonie
neměly být rozděleny mezi velmoci, ale že by měly být svěřeny menším státům. A nevím, jak to teda bylo sformulováno, nedopadlo to tak teda, že jo. A v této souvislosti se mluvilo v souvislosti s Československem o bývalé kolonii Togo, že jo. Což bylo nějaká velmi populární myšlenka, tady v Praze vznikaly různé bary s těmi názvy těch měst a tak dál. Chtěl jsem se zeptat teda, nakolik to, jestli to bylo předneseno naprosto oficiálně Američany a jestli opravdu to Togo už byla jenom česká fáma, československá fáma, nebo jestli se i něco takového padlo teda. A ne, to je zajímavý problém v tom, že byly samozřejmě různé návrhy na řešení právě těch otázek. Já si myslím, že to úplně jako reálná věc v tom jednání nebyla nikdy. Jo? Jako, že by skutečně mohlo k tomu reálně dojít, ale mohlo dojít ke kombinaci. Já jsem tady zmínil právě tu otázku těch protektorátů a role té společnosti národů. Tam se právě uvažovalo o tom, že by to nebyly jenom menší státy, a že by to mohla být taková kombinace. Jo? Třeba jako velmoc a dva nebo tři menší státy, anebo samozřejmě ta možná kooperace. No, ale jenom chci říct, že tohle to jsou takové, je to docela zajímavé, těch kurioznějších návrhů bylo na té konferenci víc. A mimo jiné i teda spojené s Československem. Jo? Československo, jak jsem tady jako naznačil, jako ta metoda žádat víc a víme, že ne všechno vyjde, tak je samozřejmě jako součástí vyjednávání. Jo? Čili ono to bylo trošku i z hlediska právě toho, jaké všechny byly ty požadavky vždycky prezentovány jakými delegacemi, tak to bych jako nebral úplně jako vážně, protože je to třeba i součást té vyjednávací taktiky, ale některé věci právě většinou pak žily v té veřejnosti. Jo? Zejména právě populární asi jako podobného soudku byl ten uvažovaný koridor k moři. Jo? Češi nemají moře, tak pařížská mírová konference zajistí, že budou přes rakouské území právě spojeny s mořem. Jo? Ale my jsme to nakonec zůstali jako u toho Cimrmana, že jsme si ho museli namalovat na náměstí. Jo? Ale těch aspektů tam bylo víc, ale ten zájem o ty kolonie, to je reálná záležitost. Jo? Reálná záležitost, kdy se právě uvažovalo o tom, že přes tu společnost národů i ty menší členové, že by se podíleli právě na těch mezinárodních protektorátech. To je asi jako to, co vy jste zmínil. A samozřejmě Československo bylo jedním z těch států, které připadaly v úvahu, ale pro mě to není jako reálná alternativa toho řešení, protože bylo zřejmé, že tam ty zájmy těch velkých hráčů, tak se prosadily jako už v tom jejich jako vlastně jednání. Jestli něco vždycky uniklo, ono totiž v tom taky hraje hodně velkou roli tisk. Je dobré si uvědomit, možná jsme o tom nemluvili, ale ta Paříž, tam se zejména v těch důležitých okamžicích vždycky sjeli novináři skutečně z celého světa a teď lovili různé právě typy těch informací. Když se podíváte jenom na český tisk, co všechno si přečtete právě o pařížské mírové konferenci, je to hrozně zajímavé, ale částečně právě pak vznikaly i některé z takovýchhle jako velkých očekávání, které mohly být pak zklamávány. Jo. Takže myslím si, že celkem asi československá delegace nepřijala do Paříže, že by očekávala, že bude mít kolonii. Ale v tom mezinárodním protektorátu už to možné bylo. No. No. Ale tady. Já jsem se chtěl zeptat, byli v té Versailleské smlouvě nějaký sankce za porušení závazka Německu v otázce třeba velikosti armády takový, respektive byly ty vítězné možnosti schopní se dohodnout, jak budou postupovat v případě, čemu museli předpokládat, že to Německo se to bude snažit porušit. Čili byl tam nějaký mechanismus, jak zabránit tomu? Byly dva. To je výborná otázka, vlastně tři mechanismy. Jednak i po skončení konference se vlastně šéfové těch vlád
scházeli na ta důležitá jednání i nadále a zároveň se scházeli ministři zahraničních věcí a řešili právě ty otázky, třeba i se dohodli na vytvoření nějakého ad hoc arbitrážního tribunálu a podobně, takže to neskončilo tou pařížskou mírovou konferenci a ten mechanismus byl nastaven vlastně jako i směrem do budoucna, ale jak jsem tady naznačil, třeba právě ten vývoj v Itálii vlastně úplně změnil tu možnost vlastně to brát jako dlouhodobý systém. Jo? Vlastně to nejlíp fungovalo tak první dva roky po skončení konference. A tenhle ten mechanismus. Další byla ta Rada společnosti národů, jo? Kde samozřejmě ty vítězný velmoci bez těch Spojených států měly tu možnost o těch otázkách rozhodovat a tam byly sankce samozřejmě i za porušení samozřejmě mírových smluv. No a pak tady byly právě ty možnosti, zejména ze strany Francie, jak vyvíjet nátlak na Německo, zejména právě těmi hospodářskými a finančními otázkami. Ale nepředpokládalo se, že by Německo to neplnilo, oni vždycky měli možnost vojensky, jak tomu přinutit, až vojensky. Ale když to měli udělat, nebo když měli minimálně pohrozit Německu, když úplně flagrantně porušilo tu Versajskou mírovou smlouvu po nástupu Hitlera k moci, jako právě v tom Porýní, tak samozřejmě tady Francie z Británii řekli, že ještě jednou to uděláte a uvidíte. Jo? Ale když po Anschlussu Rakouska jim řekli, ale teď už opravdu jako naposledy, jo? Tak to si ten Hitler mohl jako myslet, že to je jako předposlední úplně vážný jako varování. Jo? Čili tady je pak otázka, jestli jste schopni reálně to prosadit. Jo? Ten systém vlastně mohl fungovat, pokud by všichni, kdo ho vytvářeli, ze strany těch, kdo se na něm dohodli, měli zájem na tom jeho uchování. A tady třeba je pak vidět, zejména v těch 30. letech, že Británie tlačí na tu Francii, ať ustupuje z některých těch svých vlastně požadavků vůči Německu a podobně. Jo. Takže jako dobrá otázka, každý závazek se dá porušit, otázka je, co z toho vznikne. A pak tady byl samozřejmě i ta možnost žalovat Německo u soudu. Pak tady byly ty arbitrážní dohody, ale ono to tím nekončí. Máte Locarno, máte jednání právě o těch hraničních a dalších otázkách, máte několik jednání o těch reparačních otázkách, tam vždycky projednávali právě o tu otázku plnění těch smluv. Jo, takže nevím, jestli je to odpověď úplně přesně na to, ale... Prosím, další otázky nebo připomínky? Prosím. Děkuji moc. Já bych se chtěl zeptat, vy jste už mluvil o tom, že Amerika měla velký zájem na té židovské otázce a chtěl bych se zeptat, jestli existoval už třeba nějaký plán v Paříži o vytvoření židovského státu. Ať už by to bylo přímo na území vlastně britské Palestiny, ale i třeba na území Afriky, kde jsem nedávno četl, že existovala chvíle, kdy sionisté byli ochotni třeba i k takovému ústupku a jít na nějaké takové území. No právě, že v průběhu té pařížské mírové konference se o této otázce diskutovalo ve dvou těch rovinách. Jednak z hlediska právě eventuální možnosti uvažovat o židovském státu, ale to bylo právě svěřeno zejména právě Británii a britskému mandátu v Palestíně, takže ta otázka jako úplně detailně jako v rámci mírových jednání řešena nebyla v tomhletom ohledu, ale byla vzata v úvahu a byla v tomhletom ohledu jako diskutována, ale ta pařížská mírová konference se nejvíce zabývala právě tou otázkou vůbec té definice, včetně třeba právě toho, jak vlastně pro tu menšinovou problematiku byla jedna z největších otázek, jak vlastně říct, kdo je příslušníkem té menšiny. Jo? A ta kritéria, která tam byla diskutována, zejména právě proto, že americká delegace řekla, chceme ochránit židovské obyvatelstvo třeba v Polsku nebo v Rumunsku. Na začátku toho jednání to bylo přesně, co bylo cílem té americké delegace. Navíc pod tlakem židovských organizací ve Spojených státech dostávali memoranda, jak místní, tak i právě těch sionistických organizací i s těmi dalšími požadavky, které šly nad rámec jenom tedy definovat nějaká tedy ta,
ta práva. Takže se diskutovala, jak vlastně definovat třeba židovské obyvatelstvo. A proto v těch úvahách se objevila kombinace tří kritérií. Národnostní, národ, jo, ale spojeno hodně s jazykem. Což je otázka, jestli je dostatečné kritérium. Náboženství, to je kritérium, evidentně, ale objevil se tam pojem rasová menšina. Rasová menšina, což hodně lidí, kteří by to vzali bez tohoto kontextu, by řekli, jaké pak rasové zákonodárství, rok 1919, jo? Ale míněno tak, že je to hned několik kritérií, které mají být vzaty v úvahu, pokud chcete definovat například právě obyvatelstvo židovské pro účely právě nějaké menšinové ochrany v té smlouvě. Jo? Hrozně zajímavá záležitost, protože v zásadě to se ukázalo, že i ten pojem sám je diskutabilní. Jo? Angličani klidně použijou rasová menšina na Čechy a Němce. Jo? Řeknou, že jsou to dvě odlišné rasy. Jo? Jenom jako jazykově. Jo? Two races, myšleno dva národy. Jo? Takže ono se tam najednou objeví tohleto slovo, ale je dobré tohle vnímat i v tomhletom kontextu vlastně jako té diskuze, jak se s tím vlastně jako poradit, s tou hrozně složitou situací, je to, což mimo jiné pak vede k tomu, že v Československu židovská menšina, a právě v souvislosti s tím, na co jste se ptal, je definována nejenom jako náboženská, ale je definována i jako národní menšina. Můžou se definovat jako národní menšina, ale to je politická otázka, protože přihlášení se k národní menšině evokuje možnost právě práv národa, včetně práva národa na sebeurčení, ne? Jo? Což je velká diskuze, možná to jsem nezmínil, ale velká myšlenka, která je diskutována na pařížské mírové konferenci. Zase nesou to do toho Američané, a ve Wilsonových 14 bodech, ale jako na pařížské mírové konferenci je dobře vidět, a nejenom, a platí to pro to další období, právo národu na sebeurčení záleží jak který národ. Jo? Ne všichni taky jako ho dokázali využít, ne všichni ho formulovali, někteří ho formulovali a bylo jim odepřeno. Jo? A tak dále. Čili tady v tomhletom ohledu třeba pro to židovské obyvatelstvo, ta otázka právě třeba národní mohla být klidně míněna i v tomhletom smyslu a takhle byla využita potom v tom československém kontextu. Mimo jiné, v československé menšinové smlouvě není zmíněna výslovně židovská menšina, protože právě se Československo zavázalo, že bude v této otázce postupovat vlastně nejliberálněji ze všech těch států. Velké Benešovo vítězství ve skutečnosti, protože první vlastně problémy těch států ze strany těch velmocí byly právě prověření těch závazků ve vztahu k židovskému obyvatelstvu a tam z toho Československo vyšlo velmi, velmi dobře. Ale pak začaly ty problémy s těmi německými stížnostmi. Ale teprve po tomhle prvním kole, jo? Čili jako Beneš říká při několika příležitostech, vlastně je dobře, že máme ten menšinový závazek, jo? Protože my teď můžeme ukázat, co jsme všechno jako udělali, ale myslí zejména tuto problematiku. Jo? Protože z toho Československo vyšlo velmi dobře, na rozdíl od Polska nebo třeba Rumunska a situace v jiných těch státech taky, ale pak se samozřejmě jako ten kontext proměnil, takže tato otázka je dost zajímavá a byla spíš projednávaná v této souvislosti. Prosím. No, jo. Děkuji moc. Já ještě bych chtěl možná, jestli to zaznělo, tak mi to uteklo, že je tam ještě v tom mezinárodním právu ta úplně nový fenomén těch mandátů. Těch mandátních území, které vlastně poprvé připouštějí to, že cílem těch velmocí je připravit to území na nějakou samostatnost, která je do budoucna přislíbená a v tomhle smyslu si myslím, že to vlastně do jisté míry je naděje jako naplněná. Jo, já jsem to zmínil, ale ne v nějakém detailu, ale za tohle to děkuju a myslím si, že je to samozřejmě jako otázka velmi, velmi důležitá, jakkoliv právě ten přístup právě k těm mandátním územím se lišil. Otázka byla, jak si to představovali, kdy je tedy ten správný čas.
připravit ty státy na to, že o ten protektorát vlastně té velmoci přijdou. A další věc jako trochu samozřejmě problém takovýchhle velkých jednání je, že když se řeší některé věci od stolu a zejména v těch následných, jo, podívejte se na hranice některých států. Jo. Tam je krásně vidět to, že když vezmete tušku a uděláte hranici státu, tak to ještě nemusí být úplně geniální řešení. Jo. A tím nechci říct, že hranice třeba ve střední Evropě se vším všudy jsou vždycky jako jediné možné nebo skvělé řešení, ale aspoň se máte o co třeba opřít z hlediska právě těch různých argumentů historických, nějakých celků přirozených a podobně. Ale mimo tu Evropu se ukázalo, že zejména právě třeba otázka jako pakti vznikajících států a jejich hranic. Jo? To jsou problémy, které vlastně vidíme do dneška. No. Tak ještě jo, dva hlasy. Tak prosím tady ten pan červený, ono potom... Jaký byl smysl Locarna, když bychom brali Versajskou smlouvu jako platnou a tudíž Německo hranice uznalo? Tak vlastně, jaký byl smysl Lokarnské smlouvy Rýnského graničního paktu, když vlastně Versajská smlouva prohlašuje, že ty hranice platí a hotovo? Bylo potřeba mít právě ten mezinárodní mechanismus, zejména právě řešení eventuálně nějakého sporu a je to další jako utvrzení té skutečnosti, čili jako té neměnnosti a podobně. Čili to má v právu samozřejmě ten význam, že to znovu potvrzení, navíc garantováno, dává lepší tu možnost toho vymožení toho závazku. Čili to bylo v zásadě utvrzení a vytvoření mechanismu, který měl ty garance posílit. Což je dobře zmíněno, protože v tom se to nejvíc slyšelo oproti těm východním hranicím, které takové znovu potvrzení a takovou garanci nemají a jsou nahrazeny spíše právě tím systémem těch dvoustranných arbitrážních smluv, čili ta třeba československo-německá smlouva, to je takový důsledek toho, že to není stejně, jo, na západě jako na východě a vidíme, že když přijde první ten spor o to území, tak Německo řekne, to Československo navrhovalo přeci a využijeme arbitrážní smlouvu z roku 25 a Němci se o tom vůbec nechtěli bavit. Jo? Čili tady pak vidíte trochu ten rozdíl, jakkoliv někdo by pak mohl namítnout, že ten rozdíl byl jako jenom v čase a že jako, si to Němci jako taky špatně vyložili potom po vypuknutí druhé světové války bez ohledu na jakýkoliv garanční jako pakt. Jo? Ale to už je něco jiného, to už je přímý porušení toho závazku, jo? Z toho jsou nějaké důsledky, zatímco pokud nemáte stejnou garanci, tak přeci jenom ta pozice je trochu horší, což se ukázalo zejména v těch 30. letech. Ten tlak samozřejmě směrem na východ Německa je silnější, zejména protože tam má pocit, že to není dořešená záležitost. Jo? A že teda třeba řekne, že se na to najde nějaký menší zájem těch velmocí. Jo? Tak tam pan vzadu, ano, vy. Já mám prosím dotaz konkrétně na ty reparace pro Německo. Já jsem v té prezentaci viděl zmínku o ekonomu Keynesovi. Mm-hmm. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli z těch bylo něco zrealizováno z toho, co on navrhoval a vůbec teda obecněji, jestli ty reparace byly ještě před druhou světovou válkou nějak výrazněji modifikovány, jestli ta Výmarská republika nebo i potom ta Hitlerova vláda ještě jako vyjednala nějaké změny v souvislosti s tou krizí a podobně. Tak odpověď je ta, že ta britská delegace se snažila zmírnit ty podmínky, které byly Německu vlastně předloženy v té Versajské smlouvě. Částečně uspěla, částečně, ale ne v takové míře, jak bylo navrhováno, zejména ne s ohledem na to, co zároveň bylo zatím plán, tedy zabývat se spíš jako budoucím obchodem, budoucími ekonomickými vztahy. To bylo celkem zřejmé, že ten rok 19, zejména ze strany jako Francie, nebylo to období, kdyby Francie mohla uvažovat stejným způsobem. Ona se k tomu částečně dostane jako posunu času, ale ne pro tu smlouvu. Jo? Čili ta Británie trochu to modifikovala,
ale ne příliš, tam jako určitě ty návrhy příliš úspěšné nebyly. Ale ta druhá otázka je zajímavá, protože jako samozřejmě ty reparace v té původní podobě by vlastně nebyly v silách té německé ekonomiky. Bylo zřejmé, že hned po válce určitě ne, proto jsou tam odkládaná nějaká jednání, mimo jiné třeba i to americké jednání s Německem, namísto právě té ratifikace té Versajské smlouvy právě řeší i ty ekonomické problémy. A americká diplomacie vlastně jako několikrát zasáhla právě zejména do téhleté otázky a ta ujednání o snížení těch plateb, posunutí těch splatností, o tom, že to bude znovu předmětem nějakého jednání, tak to se odehraje už to meziválečném období. Je několik plánů, hodně spojené s americkou diplomacií nebo americkým zájmem, právě předejít nějakému tomu konfliktu z těch ekonomických problémů. A samozřejmě velká hospodářská krize a pak nástup Hitlera k moci vlastně vede k tomu, že ten systém vlastně jako jeden z prvních důkazů toho, že nebude fungovat, bude tedy to, že Německo pak zastaví ty platby. Jo? Odsune je. Ani vlastně neřekne, kdy přesně by se k těm jednáním vrátilo. Vrátí se k ním vlastně až po skončení druhé světové války a jsou třeba řešeny ještě na začátku 50. let, jak už jsem tady naznačila, a opravdu ta věc byla jako několikrát posunuta, několikrát snížena. Ukázalo se, že ten původní předpoklad je v zásadě jako nerealistický z hlediska jako možností té německé ekonomiky, ale pro tu Francii to mělo trochu jako ten symbolický význam, jo? Chápete, jako z hlediska to, co jsme si trochu říkali, že to je prostě skutečně jako smlouva s poraženým státem. Jo? U té Francie to vidíte, že jako my máme hodně velké ty ztráty, tak přeci i z hlediska té domácí politiky francouzský politik nemohl říct, je mi jedno, jestli budu vymáhat ty reparace. Jo? I z hlediska domácí politiky, to vlastně francouzští politici takhle říct nemohli na rozdíl od těch britských, jo? Do určité míry. Takže to je taky jako docela zajímavá věc. A jenom chci ještě říct, do taky těch jednání vždycky zasahují ty volby. To si můžete všimnout jako zahájení voleb až po vyjasnění situace v konference, až po vyjasnění situace v Británii, koncem konference francouzské volby. Jo? Je to i střídání v těch osobnostech. Takže je to samozřejmě věc, která podléhá jako vnitropolitickým ohledům. Jo? To, že se to koná v Paříži, neznamená, že samozřejmě je to jenom jako francouzská záležitost, ale zase na druhou stranu to, co dojednává Francie na té konferenci, není odraz jenom toho, co Francie prožívá koncem první světové války. Tak já myslím, že jsme nevyčerpali tematiku, která je očividně nekonečná, ale možná jsme vyčerpali přednášejícího a i z části sami sebe. Musím říct, že jsem velmi spokojený jak s přednáškou, tak se zajímavou úrovní diskuze a rád bych ještě jednou vám všem, ale hlavně přednášejícímu poděkoval.